Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u dalšího pokračování z Relcraftu. A dneska se teda zaměříme trošku na jeden z modů, který tady je obsažený, ale k tomu až později. Co jsem tady dělal, nedělal? Moc jsem toho nedělal, protože jak víte, tak jsem byl mimo a měl jsem vlastně předehrané videa. Naposledy jsme byli tam někde dole. Uvidíme, jestli se dneska dostaneme k tomu, aby jsme tam šli taky na chviličku. Já jsem tady jediný, tak jsem vkopal domeček trošku. A udělám tady kolem toho nějaký zábradlí, aby mi sem nepadali zombíci a tak. A prokopal jsem se vlastně k vodě. A chtěl bych se dneska jít podívat. Máme teď den, tak můžem rovnou. Tady po té pláži. Já jsem totiž tady chodil a mi potřebuje nějaký brnění. Já bych možná měl zabíjet nějaký zvířata. Já totiž nevím, já určitě asi nebudu moc ještě používat totiž zlatý, tady nic není. No ale něco jsem stejně jako našel, tak vám to ukážu. Já jsem tady hledal, protože tady v těch skulpturách, nebo jak to říct, občas je železo, tak jsem ho vykopával. A tady jsem našel takovýhle věci. Jedna je, to už známe, hele pavouček, XPčka, pojď. Tak, super, i náplast jsme dostali. Tohle už známe. A tady akorát chybí ty lepky. Takže když budeme potřebovat nějaký materiál, tak to můžeme tady vytěžit. To tady prasátka, jich tady hodně. Což je fajn. A tam je potom nějaká budova. Další. Tady jsem se chtěl jít totiž pojet na tu loď. A co je tohle ještě? Tady máme truhlu. Nahoře něco hoří. Tak bych se mňuknul, co by na to, ale já mám strach, že tam bude TNTčko. No. Možná už jsme to vybrali, nevím. Když tam nic není, tak jsme to možná vybírali. Ale radši to vezmu a tady takhle kopnu, kaž. No něco tady nad náma lítá. Dobře, my to cít vypadneme. A půjdeme se podívat tady kousíček. Které dál? Hop, jeskyňka. Taky bychom pak do nějaké díry mohli zalézt. Fuj, já jsem se lekl, že tam spadnu. A uhlí, tak to tady nenechám. Tak pojď. Dobře, tak to zkusíme tady. Tak to vlezeme takhle dolů. Tady máme zase... Co je tohle? Co to je? Charred stone. Dobře. Nevím, co s tím. Tohle si vezmem. Snad tam... A, já jsem tušil, že tam něco bude. Já jsem to tušil, že tam bude, ale myslel jsem, že vypadne až na třetí, čtvrtou ránu. Jako když budu těžit víc. Sakra, tak to mě dostalo teďka. No, tak tam jdem zpátky rychle. A už mi tady cinká potvůrka malá. Tak, vezmu si jenom meč. Ukáž. Já teď nemám brnění, to je ještě ten problém trošku na začátku. Někde by tady měla být víla. A to kvůli tomu, že jsem sem dal ty kytičky. Ono když 32x32 bloků je 8 kytek, tak na tom místě by se vám potom měla spavnovat víla. Tak jenom takový info. Já jsem si říkal, že bych ho vyzkoušel, ale nevím, jestli se to podaří spavnout tu vílu jako pod zemí, jo? Tady musím dát bacha, tady je láva. Tady. Takže vlastně jdete, jste pod zemí zakopaní a uděláte si tam nějakou větší díru,
A jestli se v tom spavne nebo ne. Tak teďka uvidíme, jestli už bude despavnutý ten lavový potvorák. Zlatý ještě. Já nemám žádnou obranu, žádnou ochranu, on se naspavnuje zlatý. To ještě nebylo tady, to bylo ještě tady kousek dál, ne? Tady. A už je pryč. A už zase zalezl do toho asi. Tak, naštěstí nemáme u sebe jako nic tak zvláštního. No, tady máme minus 10 speed, tak to bydle ne, tohle by nám teďka mělo asi zrušit. Tak, jaký máme ten meč? Minus 15. Tak, zkusíme dát spíš tenhle. A kaloty si dám na sebe. Nic jiného asi v tuhle chvíličku, tak nějak jsme tady neměli. Nějaký torčky. Železo tady máme, ale musíme rychleji. Já se zvědavě, jestli tam za vás vleze do toho železa. Ale ne, to spíš se despavnul po tom, co nás zabil. Dobře. Aha, tak to jsme asi nechtěli. No tak. To nemůže být tak silný přece, že bych přes to nepřelezl. Tak. Hopla. Hopla, hopla. Máme si tady takhle blok a valíme nahoru. Káž, nakoukneme. Tak jdeme se pojít do toho domečku. Já jsem vždycky zvědavý a pak to lituju, sakryš. Oh, já jsem se těleko. Tak. Tady jsme nějaký bafík. Co tady jako je? Tady je prorostlý... Dům prorostlý stromem. Jinak tady není nic. Aha. To tam vrzalo. Nemoc pěkně. No asi tady víc kontrolovat nebudem. Vezmu jenom uhlíčko, protože to jsou expíky. A ty mi potřebujem. A vrátíme se zpátky do domku. Tak, ještě pár tady bločků. No a vrátíme se zpátky. Tady jsme mohli přes ten vršek teďka projít, že? Tak by asi chladněji trošku. A už se zase začíná pomalu stmívat. No, vypadá to moc. Já jsem chtěl ještě na té vodě do toho domečku. Hop. Jo, tady jsou dvě lodě, vidíte? Jedna ještě tady. Au, co to bylo? Vylez nahoru. Jak kloužu potom v písku. A to je asi hodně podobný tomu, jak jsme začínali. Tak vlastně my jsme začínali taky u takovéhle lodičky. A já bych se tam šel kouknout, třeba tam něco... Ow. Jejda. Co to je? Já si umřu. Ne, ne, jdeš pryč. Proč já jsem tam lezl? Vyspíme se, je noc. Proč já tam lezu do háje? Že jsem si nevzal lodičku. No jo, to moře je nebezpečný. No a teď tam mám věci někde... Hele, zkusíme se tam podívat jenom na ty věci. Pokud budou někde hluboko, tak na to prdím. Já se tam s tím prát nebudu. Za stolik věcí jsme u sebe neměli. Jenom uhlí. Nevadí. Jo, to je tady tohle potvora. Počkej, tady ještě vodní.
Mám jaký materiál? Já jsem nepoučitelný, sakra. Oh, viděli jste to? Dinosaurus tady nějaký. Tak jdeme rychle dolů pro ty expíky. No a už to je po nás. Kde seš? Ale já jsem ji vůbec neubral. No, nejdu tam. Nejdem tam, kašlem na to. No, level 2, já nemám žádnou obranu a... To nezabiju. Tak, enderperly. Já mám jenom dvě enderperly. Já potřebuji 4. Dobře, tohle nás pomalí, ale budeme mít větší armor. Tak, jdeme dolů, jdeme se připravit. Já vám totiž asi v tuhle chviličku, pokud nebudu mít dvě enderperly další, tak bych vám nemohl ukázat to, co vám ukázat chci. Tak, vezmeme si tady tyčky. Vezmeme si tohle. Vezmeme si tady, ať máme papír. Ještě nějaký dřevo a ještě něco tady takovýhodle a tohle. A jdeme na to. No. Prvně si vyrobíme ještě pár tyček. Tady si vyrobíme nějaký papír. Uděláme si zápalky. Tak. Dobré, dvoje. Zapálíme si tady pár torček. Zápalky si tady necháme. A máme tady láhev s vodou. A vyrobíme si samozřejmě meč. Vyrobíme si krumpáč. A protože na to ještě máme materiál, si vyrobíme i sekírku a lopatu. Tak, super. Tohle tady teďka schovám. I tyčky asi nebudem potřebovat. Budem potřebovat možná nějaký trošku jídla. Něco na healování. Máme tady? Vezmu si tady jeden chleba. A potřebovali bychom něco získat. Mě to furt jako říká, běž si pro ty věci. Máš tam expy. Ne, je to na mě ještě moc velký, jdeme dolů. Potřebujeme dvě enderperly, tak snad se nám tady něco podaří třeba i zabít. Tak, to je takhle rozbitý, no. Tak, kterým půjdem směrem? Já teď nevím, kterým jsme byli. Asi v žádným. Dobře. Oh. Toho asi nedostanem. Kaž. Hoď. Au, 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 au. Dostanem ho. Kde seš? Pojď, umři, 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 umři. Super, máme enderperlu. To jsem potřeboval. Tak, tady zahasíme ty ohně. Oni by si nám potom tady měli přestat spavnovat. Au. Ne, já chci do tebe. Bez toho brnění a bez toho štítu je prostě nahoubelec. Mě normálně škrábne. Já si nepamatuju, jak je ten štít. Nepamatuju si to. Tak si uděláme meč, budeme mít druhej. A uděláme si nějaký ten štít, kde ho máme tady. Tak.
máme tam další enderperlu, což je super. Tak, kde to máme? Tady takových věcí, tyjo. Aha, vypadá hezky. Tak, tady máme ten dřevěnej. Proč jsem to nepsal? Oh, pardon. Já už jsem teďka takový nějaký rozhozený. Hop. Jak to bylo? Aha, dobře. Tak takhle víc toho opravdu nechci. Tak hopla, aspoň se štítem dřevěným. Tak jdeme zpátky dolů. Potřebuji, abych mohl začít používat to železné brnění a udělat si prostě ochranu, no. Kde seš? No, najednou to jde, co? Potvoroška rada. Jo. O, máme dvě, takže to zase... Super. To je přesně to stejné místo, které můžete vidět, když hraju s Janzíkem. Tak jsou tady furnejsky pěkně, všechno připravený. Takže je možný, že se sem také přestěhuju. Tak, tohle určitě můžu na sebe. Já mám nějaký knížky, kůže. To teďka v tuhle chvíličku nepotřebuji, takže bych to tady nechal. A možná se sem opravdu přestěhujem. Tak. Trošku tady osvětlíme. Tak, paráda. Dobře. Máme tady ten kousíček hotovej. A já teď vyběhnu nahoru, protože, co to tam je? Zaprvé je tam bříza. A ještě něco divného. No. Prvně udělám to, co jsem chtěl, kvůli čemu dneska natáčím. A to je, že vám ukážu ten jeden mod, který tu je. Potřebujeme na to papír. Potřebujeme na to kůži. A mělo by to být, jak to je? Potřebujeme na to enderperla, tak. Kůže a papír. A teď si nepamatuju, jak to je. Jest takhle? Jo. Třem knihu. Knihu takhle. A takhle. A tady máme XP knížku. Tu si dáme takhle do ruky. A teďka... Jsme do té knížky takhle vrazili vlastně ty XPčka, co jsme měli u sebe. Viděli jste to? A... Tak já musím tohle asi vyhodit z ruky pryč, ale neměl bych. Jo. Shift, pravý tlačítko, je dostanu do té knížky a pravým tlačítkem dostanu ty XPčka zpátky. Ano. A je to vlastně mod, který je právě tady na ty... Ještě zkusím, protože to vypadá, že možná tady jsou ty mody dva. Tohle je XP Tom. A já jsem chtěl ale ukázat ještě jiný. A ten má stejný recept, teda měl. A to byl trošku jiný. Aha, on totiž to tady zmizlo, tady to bylo, myslím, ta poslední, jako poslední. Jestli ho neodstranili. Jestli ho neodstranili. Protože se to vyrábí úplně stejně. Koukám. Já bych mohl si vyrobit ještě takhle. Ukažte, dělej zase účko.
Dobře, tady si vyrobím knihu a z knihy můžu udělat tuhle knihu, stojánek, tady mám, aha, změna specializace, XP tom, to je to, co jsme si vyrobili, pak je tady, to jsou další nějaký knihy pro učení módu. Tady jsou hudební nástroje, takže to vypadá, že teďka bylo pár nějakých updateů a možná ten mod dali pryč, dali sem jiný, protože ten mod možná kolidoval s jiným modem. Jasný, to bude asi tohle. Já jsem si to nevšimnul zatím, protože včera jsem hrál Minecraft jenom chviličku s Janzou na streamu a tam... Nicméně funkce tady toho té knížky je úplně stejná. Jo? Je to XP tom teda a tím, když si dáte shift, tak máte vlastně knížku, kterou můžete takhle vyhodit, jo, a jsou v tom XPčka. Jo, vidíte, když na to najedu, když to není tady vpravo vidět, je to trošku, ale je tam vidět, že tam je nějakých 65 z 1395, jo, vezmu to a je to vlastně 5 XPček. Super, ne? No, my to takhle můžeme vzít. Udělat si knížky, do kterých si prostě narveme jenom XPčka, až budeme chtít něco dělat, tak se to dá potom vlastně krásně. Já se dopadám, kde je ta víla. Tak, tady ho máme. Trošku se dohýlujem. Srdíčka, šup, máme celý srdíčko, počkej, ještě mám botu, ještě zlomený kotníček a teď jsme jak rybičky, můžeme zase dolů. Co tady nechám? Já si myslím, že papír tady nechám, kůže, chleba si vezmu, tohle zatím tady taky vyhodím, tohle taky, tohle dáme pést asi. Hop, tady máme nějaký železo, tady sem to dáme péct. A jdem dolů ještě. Tady máme nějakých 22 minutek. Tak myslím, že bychom ještě to mohli trošičku natáhnout. Co? Půjdeme se podívat o kousek dál. Mám ten blok u sebe, takhle. Já mám meč a sekerku v ruce. Krumpáč mám tam někde na druhé straně. Hop. Tak, už tady bývají... spavnery, takže si musíme dávat bacha. A jak ho uvidíme, tak ho netka. Tohle, možná budeme utíkat, jo? Já vím, jo, to je ten lávovej. Ne, tak tady jsme asi už byli koukat. A předtím nás tady něco možná napadlo, jak jsme tady odsud utekli. Hop, ať je to tady trošku osvětlený. A nic moc se nám, co to je? Jo, to jsem sem dával já tu, to si pamatuju. Výborně, výborně. Takže máme tady tu jednu část máme projitou a měla by fungovat. Já sem udělám potom vrata. No, my jdeme na tebe, kamaráde. Třeba nějaký XPčka, pojď. To je jiná, když jsem připravený, co, kamaráde? No, já tohle brát nebudu, tady je to na houbelec vlastně vygenerovaný. Jo, tohle dolů, do dalšího patra. Tak, tady už po nás něco jde. Pak potřeba nějaký materiál, aby jsme si zastavili. Šup. Jo, tady je světlo. Rožnout. Hehehe, super. A už to tam ten spavner. Zkusíme tam doběhnout. Pojď, rozbijem tě. Rozbijem tě. Wow.
Tak, máme nějaký dropík trošku. Super, věci pobereme. Šestku vezmem. Paráda, parádička. Tak, tady jsme rožli. Tady to vede dál. Gru. On byl... Jak se mohl objevit za mnou? Tam nebyl, když jste to viděli. A kdyby se aspoň ty mody to generovaly pořádně, tyjo. Kdyby to vygenerovaný bylo pořádně, tak se nemůže stát, že se vám vlastně proletí ze spodu nebo někde z druhé strany. Tohle mě štve, tohle to je jediná věc, která mě vlastně tady takhle jako zlobí, jo. Já chápu, že lítá hnedka pode mnou. Rozumím tomu. Je to daný tím, že... Tohle, ale on tady nebyl, já jsem se sem otáčel. A nebyl tady. Klid. Nic jste neviděli. Já chci být prostý normálně. Chcípni ty jedna škaredá černá hmoto, tyjo. Je tohle normální? Ještě zombík tady. Tam, že jsem přišel něco důležitýho. Ukáž, nespadlo mi něco semka. Tady mám nějaký věci. Tak to poberem. Obsidián. Já tam nechci dávat obsidián, když to tady musím spravovat, jo. Potřebuji normální bloky. No tam je další patro vlastně dole. Pojď. Expíky. Musím si vzít bloky a pak můžu jít takhle dolů. Nic, přátelé, jako ochutnávku toho, co vás čekám asi příště, když půjdeme semka dolů to čistit pořádně, tak si myslím, že jako ochutnávka to pravděpodobně musí stačit. O, tady máme ještě. Pojď! Dobře, no, já myslel, že vyběhne, že to bude aspoň nějaký souboj, ale ne. Ale ty ne. Tak, máme tady meč, máme tady nový štít, super. Co z toho bychom potřebovali nahoru? Asi možná jenom, že bychom si udělali nějakou část brnění. Tak jo, já utíkám nahoru. Vyběhneme tady. Po schůdkách. A jsme tady. Vypadá, že bude asi tma. No jeden, hoří nám tady kostlivec. Až? Ne, nemůžeme spát. Dobře, přátelé, já se tady s váma zase rozloučím okem. Co je důležitýho, řekli jsme si to, co jsem chtěl, aby jsme si řekli, což znamená vlastně nějaký ten kontejner na ty XPčka, že to nemusíte vždycky ztratit, protože se tady fakt hodně umírá, tak je zbytečný, když máte třeba potřebujete potom už, já nevím, 18 XP a máte jich 17, tak musíte jich něco zabít, tak si těch 17 můžete schovat doma a jdete zabíjet, jo. A nebo někdo má víc XPček, vy potřebujete něco vylepšit, tak vám je může dát, když hrajete spolu. Neměl by to být žádný problém. Je to první mod vlastně, na který jsem se chtěl s vámi podívat, který jsem vám chtěl ukázat. Příště se zase podívám, že bychom si ukázali něco, nějakou maličkost, nějakou
blbůstku. Tak, právě teďka mi ukázalo, že probíhá 30. minuta, takže se mějte moc hezky, uvidíme se příště a neumírejte v Minecraftu. Zatím. Ahoj.